Dobrý den, tady Martina z Brna. V tomto videu vám ukážu novou aktivitu z Lesson Activity Builderu, což je ikona v Horní Liště s kloboukem a v češtině se skrývá pod názvem Soubor vyučovacích aktivit. Aktivita, na kterou se dnes zaměříme, je Dejte je k sobě. Budeme přiřazovat slova, obrázky, anebo obrázky zároveň se slovy budeme vytvářet dvojice. Pokud byste se chtěli dovědět více o Smart Notebooku 15 a jeho nejnovější druhé verzi, tak se můžete podívat na můj blog. Je to martinavokounova.blogspot.cz anebo potom na stránky veškole.cz. Začneme tedy tím, že si takovou aktivitu vytvoříme. V Lesson Activity Builderu máme 8 novinek a my si najdeme právě tu Dejte je k sobě, kdy vytváříme páry, přečteme si český návod a vložíme si tabulku na plochu. Vybereme si šablonu, se kterou budeme chtít tvořit. Můžete vybrat s obrázkem nebo bez obrázku. Já si vyberu například tu s těmi chemikáliemi. Budeme v laboratoři a zatrhnu, jestli chci kontrolovat odpovědi hned po přiřazení, anebo až potom, co celá aktivita proběhne. Pokračujeme stisknutím tlačítka Další a můžeme se pustit do editace. Budeme k sobě dávat například slovíčka z angličtiny a k tomu vybereme český překlad. Já už jsem si doplnila 10 dvojic a ještě zmíním jednu šikovnou věc. Pokud byste chtěli nahrávat obrázky, stačí stisknout ikonu s obrázkem a potom se vám otevře cesta do počítače, odkud budete moci obrázek přehrát do této aktivity. Pojďme tady aktivitku dokončit. Můžete potom také vybrat různé herní komponenty, jako je třeba tahání z klobouku, kdybyste chtěli opakovat. Obsah vlevo, to znamená ta anglická slovíčka, a dáme dokončit. Laboratoř je připravená a proto můžeme začít umisťovat pojmy, které k sobě patří. Můžeme hned zkontrolovat a nebo nechat kontrolu proběhnout až na konci. Pokud si vyberete šablonu bez obrázku, můžete nechat žáky pracovat například do sešitu, zpracovat 10 příkladů a okamžitě po odevzdání zkontrolovat a dát jim zpětnou vazbu, jestli tedy vypočítali správně. Takže kontrola může probíhat takovýmhle zajímavým způsobem. Ale dejte si pozor, pokud máte dva stejné výsledky, tak aktivita bohužel není schopna rozeznat, která 93 v současné době k tomu příkladu patří. Takže doporučuji nedávat příklady se stejným výsledkem. Pokud byste chtěli editovat, v pravém horním rohu máme tušku a přes tu se znovu dostaneme do editace, kde můžeme příklady úplně změnit. Další zajímavá šablona je se včelkami, kdy teda jsme přiřazovali synonyma k podstatným jménům, přídavným jménům a tak dále. No a v téhle poslední ukázce uvidíte, jak si můžeme nahrát obrázek a spojit ho s anglickým slovíčkem. Teď už vám děkuji za pozornost a u dalšího videa se těším na slyšenou.